Vítám vás u sledování nového pořadu Extra Focus, ve kterém každý týden nahlédneme do světa hvězd. Těch minulých, současných i budoucích. A můžu vám slíbit, že žádné dveře pro nás nezůstanou zavřené. Co vás čeká? Aktuální kauzy, hvězdní hosté, ale i nekompromisní módní policie. Tak se pohodlně posaďte. Náš Extra Focus právě teď začíná. Patří tělo Kateřiny Knechtové jednomu z finalistů Superstar 2018 Petru Borkovcovi? Nebo časté fotky na sociálních sítích znamenají touhu po pozornosti a zviditelnění? Módní policie a naše ostrá břitva Alenka Šafratová, která ví, co se nosí a co je lepší zahodit. Sledujeme aktuální dění v českém i zahraničním showbiznisu a máme pro vás žhavou porci novinek. Král fotbalu, legenda bulváru, kat žen a nejkontroverznější sportovec a srdcař u nás, Tomáš Řepka, po 8 měsících exkluzivně promluví. Sledujte Extra Focus. Petr Borkovec. To je téma, o kterém budu dneska diskutovat s bulvárním expertem z naší redakce. Vítám tady Markétu. Ahoj. Ahoj. Markéto, proč právě Petr Borkovec si ukrojil ten největší mediální krajíc v podstatě ze všech finalistů Superstar? Tak Petr je jednoznačně jedním z nejvýraznějších finalistů Superstar a může za to určitě jeho taková surová upřímnost a nevymáchaná držka, kdy vlastně on to nedělá nuceně, aby zaujal co nejvíce lidí. On prostě takový je. On se neohlíží na to, jestli to, co zrovna chce říct, nebo řekne, je vhodné nebo ne. On to prostě ze sebe dostane tak, jak to cítí. Hodně čtenou záležitostí na našem webu extra.cz byl propíraný románek jeho z pozice soutěžícího a porotkyně Kateřiny Knechtové. Co je na tom pravdy? Jde o to, že je dělí vlastně 19-letý věkový rozdíl, to je což hodně. Je pro některé opravdu neskousnuté, je to hodně. Ale na druhou stranu Katarína nikdy vyloženě nepopřela, že se jedná jenom o fámu a že to není pravda. Nikdy neřekla ne. Ona spíš jakoby těm spekulacím nahrává, těmi fotkami s Petrem, tím vyjádřením, kde ona říká, že se mají hrozně rádi, že uvidí, jak to bude dál postupovat, že si sami sebe váží. Nikdy prostě neřekla ne, my spolu nic nemáme. Já si osobně myslím i podle toho vlastně zdroje, který nechce být jmenován, jasně, že opravdu mezi nima něco je a že spolu něco mají. Zkusme z pozice novinářky dát příklad z minulých řad, jestli tě napadne nějaký talent, který byl v podstatě promarněný. Hvězdný začátek, skvělý začátek, ale velmi špatně uchopená kariéra a v podstatě tristní konec. Je tam někdo? Tak určitě, když se vzpomeneme na první řadu hned, tak každopádně Samer Issa. Vnímáš ho tak, že mohl být tím českým Justinem Timberlakem? Daleko někde jinde. Měl perfektně našlápnuto a teďka je vlastně nikdo. Je to nula, kterou vlastně lidi už ho nezajímají, spíše mají z něho srandu a už ho nechtějí ho přijmout zpátky. To samé Martina Balogová, která měla nebo má obrovský hlas, ale bohužel ten svůj potenciál nevyužila, když měla šanci, když měla opravdu nabídky, které přichází jednou za život, tak je odmítla. A dopadlo to vlastně tak, že teďka někde myje a čistí záchody v zahraničí. Přitom by mohla přitom být mohla hvězdou, být, že tam ten potenciál tak určitě byl. Markéto, poslední otázka. Poslední řada Superstar, kterou jsme měli šanci vidět, zaznamenala velký úpadek divácký. Nebylo to až tak sledovaný jako ty řady předchozí. Čím to podle tebe bylo? Já si myslím, tak samozřejmě ta první řada, to finále, sledovalo 3 miliony lidí. To už se asi nepovede zopakovat. To už se nepovede zopakovat. Teďka to první finále sledoval nějakých 650 tisíc lidí a já si myslím, že to je tím, že před těmi 14 lety to bylo úplně něco nového, byl to nový koncept, který český divák neznal. Už to nikoho nezajímá a myslím si i vzhledem k tomu, jak rychle se snažili mít tuhle Superstar za sebou, tak si myslím, že ani žádná další nebude. Díky za vyjádření téhle kauze. Tak děkuju. Díky. Mým hostem byla Markéta z naší redakce Extra.cz. Pravidelnou součástí našeho fokusu bude módní policie. Její kapitánka je jednou z nejpovolanějších osob u nás. Majitelka školy stylu, módní ikona i módní fanatička. A především člověk, který se nebojí ostře kritizovat, ale i chválit. Alenka Šafratová. A já se spolu s ní podívám na outfity Jasmíny Alagič a Moniky Marešové.
První jsem vybrala Jasmínu na nějaký společenský události, která nevyžadovala evidentně nějaký vážný dress code. Je to dokonalý samo o sobě, aniž by se jako snažila, jenom to prostě vypadá, že to na sebe hodila, vůbec o tom nepřemýšlela a je to jako dokonalý. Nemá nic vykozenýho nikde, taky asi nemá úplně jako co, že on tady ty jako misky nemají se úplně jako vrchem čím chlubit. Tady máme Moniku Marešovou, nevím, co je to za akci. To je z Fashion Weeku, z nějaký přehlídky. Někdy je problém v tom, že vás nezachrání ani peníze. Že to, že máte přístup k neomezenému rozpočtu, tak to stejně prostě neznamená, že to vyhrajete na každý čáře. Když se to celý rozdělí, tak všechno je vlastně hrozně fajn. Když se to dá dohromady, něco tam prostě chybí a strašně špatně se to vysvětluje. Ale myslím, že Monča ví. Vracíme se k Jasmíně. Tady to je trošku společenštější outfit a zase, byť je to víc odhalený, tak stejně, jak je to ten overall, je tam nápad a přitom to není násilný. Vždycky je tam jako něco navíc, ale já si myslím, že je to... Vlastně ona by se asi na sebe mohla vzít pytela, bylo by to fajn, protože ona má ten odzbrojující úsměv a zdravou barvu, to bude asi tím jižním původem, ale je to prostě všechno tak, jak to má být, není to vychrtlý a přitom je to hubený. Pak máme Monču ze společenské akce, tohle je taky z Fashion Weeku, samozřejmě tam je to všechno hrozně přehnaný, tam ty lidi chodí jako schválně. Bo mnohem víc přestajlovanější, než chodí asi v reálném životě. Vidíte, když dva dělají to tež, není to tež, není overall jako overall. Předpokládám, že tenhle stála asi tak jako 10x tolik a stejně je to prostě jedno. Za každou cenu chceme ukázat, že máme jako, že na to všechno máme, ale tohle prostě nestačí. Tady máme večerní roubu, tak když už to sedne, tak to opravdu sedne. Černá barva naopak samozřejmě zase pomáhá, že jo, trošku všechno zmenšit opticky a tak dále, ale podívejte se, jak to jako může dopadnout. Jasně, já prostě, když si jako odmyslíte tu hlavu, tak vlastně nevíte, jestli je to malej chlapeček, nebo jestli je to holčička, nebo jestli to jako... Protože když samozřejmě odhalíte něco jako úplně kompletně a nemáte, máte prostě typický chlapec, nebo typickou chlapeckou postavu, to znamená postavu bez křivek, když nepočítáme samozřejmě nějaký umělý poprsí, který je tam jako uměle dodaný, ale přece jenom chybí tam pas, chybí tam boky, chybí tam nějaká... pardon, zadek, tak potom to prostě visí. Potom to jako vypadá přesně takhle a ta Jasmína nemá takovýhle problém. Právě proto, že je jižní, tak i přesto, že je hubená, tak tam jsou krásně vidět ty ženský křivky a to je prostě hrozně sexy. Ale jde to vysportovat, Mončo, nebo já taky zhubnu a ty trošku přibereš a bude to všechno v cajku. První host je pro jakýkoliv první díl pořadu jedna z nejdůležitějších věcí. A já jsem ráda, že jsem k nám do studia přijal pozvání někdo, kdo je bezesporu jednou z nejsledovanějších osob českého bulváru. A kdo má spoustu nálepek, přestože já sama osobně vím, že v soukromí je úplně jiný. Je mi jasný, že po tomhle rozhovoru se na nás oba snese obrovská vlna kritiky a strašná lavina toho, jak jsme si to vůbec mohli dovolit. A snad to všechno rozbourá fakt, že jak on sám říká, by jinam na rozhovor prostě nešel. A doufám, že tenhle fakt i tu kritiku zastíní. Já jsem ráda, že v prvním díle Extra Focusu můžu přivítat svoji životní lásku a fotbalistu Tomáše Řepku. Jsem ráda, že jsi přišel. Já jsem taky rád, děkuji za pozvání. Tak já jsem jasně řekla, že ty by si jinam na rozhovor jen tak nešel, ale můžeš mi to třeba vyvrátit. Já vím tím, že jsme spolu často, že tě kontaktujou často novináři a ty jim taky velice často říkáš ne. Proč? Tak ty sám moc dobře víš, že nerad dávám rozhovory a nikdy jsem to nedělal a já jsem spíš takový ten člověk, který je v ústraní. O tom máme jiný lidi, kteří se rádi ukazují a zviditelňují. Prostě tyhle věci nedělám, ale do tohohle pořadu jsem přijal pozvání strašně rád. Tomáši, ty seš podle médií a podle některých lidí vykreslovaný jako strašný loser, člověk, který je bezdomovcem, seš agresor, tyran, seš nejhorší otec všech svých dětí, taky máš za sebou stinnou minulost, stinnou budoucnost, seš budoucí i minulej kriminálník a tak dále a tak dále a především nejhorší bývalý manžel ze všech. Ano. Co je na tom pravdy? Co je na tom pravdy? No, tak já samozřejmě vím, odkud vytrvané. Asi pár bulvárních novinářů se spojilo s mojí ex-manželkou Vladimírou z Brna. A oni to tak nějak dali dohromady. A z toho myslíš, že vznikly nějaké bomby? A z toho vznikají takovýhle ty kauzičky, které samozřejmě mají jediný úkol.
jediný úkol, nám škodit, hlavně mě škodit a hlavně tobě škodit. Jenom mě zaráží jedna věc, že člověk, který piluje nechty v Brně a je nejvíc promiskuitní v této zemi, snad troufnu si říct, tak se spojí s bulvárníma novinářema. To je pro mě obrovský zklamání a velký bizár. To je pravda, že já se opravdu nemusím nikomu spovídat. Jo? Já si žiju svůj krásný život, my spolu si žijeme krásný život a určitě si do toho nenecháme nikým šahat. A je pravda, že mám limity, do určitý doby to nechávám po sobě takhle stýc, ale pak jsou zásadní věci, které už nemůžu nechat být. Tak co bys doporučil těm lidem, co se strašně starají o tvoje exekuce, o to, jak žiješ, jaký seš? A já mám vždycky pocit, že opravdu každý v téhle republice má názor na to, jak by měl žít Tomáš Hřebka. To je přesně to řekla, no, to je paradox. Tady každý druhý má exekuci, každý druhý má máslo na hlavě, každý má recept, jak bych já měl žít a potažmo my, jak bychom měli žít. Já myslím, že každý asi zamete před tvým prahem a chci upozornit všechny, máme se fajn, nepotřebujeme, aby nám kdokoliv pomáhal. Téma, který nemůžu obejít, i když bych sebe víc chtěla, se týká tvojí druhý ženy, bývalý ženy, Vladimíry Erbový Hřebkový Bahenský. To jméno je velmi dlouhý, vím, že si Vlaďka na něj potrpí, takže se dopředu omlouvám, kdyby se mu nějak zkomolila. Co nám k tomu můžeš říct? Díky mému jménu je nejslavnější manikérka teďka v České republice a k této osobě je to jednoduchý. Manipulace, intriky, zacházení do úplně extrémních situací. Ale to ty lidi nevidí. Oni to třeba soudí podle sociálních sítí, kdy sám ví, že se k nám dostane, že ona se tam profiluje jako veskrze pozitivní, milej člověk, ne, tak, kterým třeba je. Ne, tak třeba určitě, to vidí špatně, ne, určitě jenom ty. Není. Já vím, já znám tu její pózu, milující matka, nejvíc starostlivá matka, jak má velký srdce pro všechny, ale opak je pravdou. Není to vůbec pravda. Jaká teda opravdu je Vlaďka Erbová? Je to zlej člověk. Říkám, intrikářský člověk, vypočítavý člověk, je to jajáček, já říkám, je to jajáček, která hledí jenom na svůj prospěch a ty děti jsou jenom takhle, jakoby jenom taková póza pro novináře a pro foťáky. Podle čeho tak soudíš, že se neumí postarat o děti? Protože jsem to zažil já na vlastní kůži, já jsem s ní žil, bohužel jsem s ní žil a prožíval jsem to každý den, já ty děti vychovával, vis Markus, to byla každodenní povinnost k tomu klukovi, když ona nebyla doma. A já jsem toho kluka viděl udělat první krok, já jsem viděl jeho první zub, já ho naučil na nočník. Jsou to věci, u kterých by měla být ta máma a ona tam prostě nebyla. Takže a kde byla? Rádo by pracovala a lítala po těch ženatech a dalších lidech a pak ze sebe dělala chudinku, takže prostě doma nebyla. No, já ti k tomu jenom můžu říct, že jsme sem Vlaďku Erbovou Hřebkovou Bahenskou Gulaši zvali. Chtěli jsme se tady s ní konfrontovat, nebo respektive já v naprostém míru, bezesporu ona měla právo říct ne, což taky udělala. Takže seš tady ty, já jsem ráda, že teda slyšíme po dlouhý době tvůj nějaký ucelený názor. Jaká největší křivda se ti podle tebe děje v souvislosti právě s tvojí druhou bývalou ženou? Jsem velký pomluvit, ty nepravdy, ty lži, musím do toho zahrnout i Markuse, jo. Věčný soudy, věčný tahání o nesmyslech, jak jsem nesvéprávný, jak prostě nemůžu vychovávat kluka, jak jsem alkoholik, gambler. Opravdu pomalu by mi měli vzít občanku. Jo. Já, tohle jsou věci, které mi opravdu leží v žaludku a nemůžu je zkousnout. Zásadní zlom byl to, když jsem zjistil, nebo když mi bylo sděleno, že je těhotná a pak na finále vyšlo, že jsem ani nevěděl, jestli ten kluk je můj nebo někoho jiného. Pak nakonec jsem měl problém v tom, že buď se byl otec já, nebo Zdeněk Bahenský, jo. Takže to byl zásadní problém, tam se to ve mně zlomilo a tam jsem udělal zásadní chybu, prostě holcem blbec a tam jsem už v té době jsem to měl useknout definitivně. Aby jsme tohleto téma ukončili, hodně ženských říká a některý třeba správně se domnívají, že si s ní jednou udělal s Vlaďkou dítě, tudíž by si o ní měl mluvit hezky. Tomuto člověku nemůžu mít úctu, nemůžu si vážit prakticky za nic, protože člověk, který se snaží vás dostat do basy, člověk, který na vás plive dennodenně špínu, který si vymýšlí nesmysly, jak o mě, tak o nás. Člověk, který objíždí redakce s trestním stíháním a který si zve fotografii prakticky všude k soudům, nemůže mít moje úctu, to nejde. Vadí ti, že nevídáš dítě, protože já vím, že to v tobě hodně je a mrzí to asi nás oba. Dobře, že jsi to připomněla. Samozřejmě je to hodně bolestivá věc, obzvlášť když víš, že jsem toho kluka vlastně 3 roky vychovával a najednou ten kluk není. Je to těžká věc, když nemůžeš vidět dítě,
Další věc jsou další krádeže, drahé věci z baráku, vyrabován kompletně celý barák, dokonce se neštítila vzít ani sedačky z terasy a dokonce i sádrový trpaslíky. Já vím, že to je hrozně, je to trapný, je to směšný, ale tohle byla ano, tohle byla Vladimíra. Na to se přece můžeš povznít, že ti chybí sádrový ještě. Já jsem samozřejmě, ano, teďka je to hrozně, je to k smíchu, no a já jsem se tomu taky začal smát, ale... Ale já vím, že ty se spozne snad vícero věcí. To je fakt, to je opravdu fakt, takže dávajte bacha ostatní, nebo potenciální noví partneři, nekupujte sádrový ješky, protože ani trpaslíky, protože se může stát, že už nenajdete. Dobře, pojďme někam jinam. Jaký životní období teď zažíváš, jak se cítíš, jak je? Já vím, že chystáš spousta nových věcí, tak zkus nám říct, na co se můžou tví fanoušci těšit. Teďka jsem se nadechl, mám projekty tři. Jeden z projektů je můj diář, ten motivační diář, který doufám, že se bude líbit všem fanouškům. Pak mám knihu, na kterou se strašně moc těším, protože předešlé tři knihy byly prakticky o mém životě a jak jsem prožíval ten fotbal, ale tentokrát tahle ta kniha bude výjimečná v tom, že jsem dal prostor svým fanouškům, protože jsem na ně zapomínal, jo? Tak jsem jim dal prostor, aby se mohli zeptat, vyjádřit, k čemu chtějí a já jim samozřejmě na to odpovím. No a třetí projekt je můj pořad Blikanec, který si myslím si, že zatím musím zaťukat, je v pohodě, líbí se. Jsme domluvení, že po dobu mistrovství světa to bude nějakým způsobem fungovat a pak se uvidí. No tak děkuju. A lásko, mám tady pro tebe překvapeníčko. Je to hezký, děkuju. A ten tvůj pořád. Ježíš, díky. No. A co ti daří, miluji tě. Miluji tě, taky. Děkuji, jsi romantik? Jsem, no. To víš? No, nevím. To byl můj dnešní host, Tomáš Hřebka. Svět hvězd a hvězdiček nám denně poskytuje spoustu kauz, témat, abychom mohli diskutovat. A my se vám v každém fokusu budeme snažit přinést to nejžhavější a také nejnovější z českého i světového showbiznisu. A dnešní první díl nebude výjimkou. Sexy těhule Aneta Krejčíková. Hvězda ulice čeká miminko s partnerem a fitness trenérem Ondřejem Rančákem. I v 7. měsíci to sluší a nestydí se ukazovat svoje křivky. Zkrátka další milvka na obzoru. Kdo se dostal do kategorie plus size? Selena Gomez. Může za to rozchod s Justinem Bieberem, zdravotní problémy a nebo aktuálně stojící kariéra. Selena Gomez všechno své trápení světa kompenzuje jídlem a tak se pomalu dostává na velikost XL. Seleno, těšíme se na fotky v plavkách speciálně tohle léto. Československý showbiz má taky svoje kypřejší sexy symboly. Ivanu Christovou, bývalá Miss roku 1989, nezadržitelně kyne a přes veškeré diety se jí zhubnout prostě nedaří. Každopádně se nehalí do pytlů a neforemných neoprenů, ale umí svoji váhu prodat. Za pár dnů začíná 53. ročník Karlovarského festivalu a i letos půjde o město plné hvězd. Minulý rok zastínila Mius Pulp Fiction neboli Umu Thurman Jitka Čvančarová. A zaplnila české bulváry svými čvančáky velikosti F. Co nás čeká během tohoto ročníku? Extra.cz bude i s týmem Fokusu u toho. Těšte se na náš příští speciál právě z Karlových varů. Dnešní díl Extra Fokusu končí a vy už se teď můžete těšit na další, který opět odhalí, co nového je na světové i české mapě showbiznesu. Tak se nezapomeňte dívat a taky sledovat náš web extra.cz, kde vám denně přinášíme tu největší porci žhavých novinek. Mějte se.